Ahoj všichni, dneska jsme se rozhodli vám natočit recept na koktejl, na který se nás ptáte asi nejčastěji, a to je Long Island Iced Tea. Budete na něj potřebovat vodku, bílý rum, pomerančový likér, jako je Control nebo třeba Triple Sec, tequilu a gin. A dále budete potřebovat cukrový sirup. Recept na něj najdete v popisku videa. Čerstvě mačkanou citronovou šťávu a v originálním receptu je Coca-Cola, ale my používáme kofolu. Recept je to úplně jednoduchý. Budete od všech ingrediencí kromě kofoly potřebovat 20 ml. Takže si nalijeme do shakeru 20 ml vodky. Bílého rumu. Control. 20 ml tequily. Ginu. Cukrového syrupu a 20 ml citronové šťávy. A všechny ingredience spolu vyšejkujeme. Šejkujeme cca 12 sekund. Tak. Naplníme si sklenici ledem. A celý obsah šejkru do ní přelijeme. Dáme brčko. Otevřeme si kofolu a dolejeme vrch koktejlu kofolou. A to je všechno, máme hotovo. Na zdraví!